Když se podíváme na to, jaké nové tramvajové tratě v Praze v příštích 10 letech vzniknou, zjistíme, že se v převážné většině případů jedná o prodloužení stávajících koncových tratí. Jen ve velmi málo případech vzniknou tratě tam, kde se propojí dvě místa, kudy už tramvaje dnes jezdí. Ale právě na takovéto dva případy se dnes podíváme. Jak vám asi došlo, naším dnešním tématem budou klíčové tramvajové tratě od muzea přes Václavské náměstí a k hlavnímu nádraží. V tuto chvíli se asi sluší říct, že výraz nové tramvajové tratě není úplně na místě, neboť obě tyto tratě již dříve existovaly. Bohužel primitivní myšlení našich předků, že kde vede metro, nemusí vést tramvaj, teď dost přidělalo práci. O tomto hezkém 80-metrovém kusem úseku kolejí, který již nyní stojí ve Vinohradské ulici a který teď slouží asi jen k pořádání dopravních výstav, vám už před 4 lety říkal RAF. Co už ale zmínit nemohl, je tento přibližně 100-metrový úsek kolejí, vedoucí v Opletalově ulici, respektive jeho napojení na zbytek sítě. Tramvaje se mohou zajíždět od půlky února a aktuálně je dvojice kusích kolejí využívána zejména při víkendových výlukách na lince metra C, kdy zde končí tramvajová linka XC. V budoucnu se pak tento úsek stane základem pro tramvajovou trať vedoucí až k muzeu. Ale nyní už pohled do budoucnosti. Od konce kusích kolejí bude trať pokračovat do Vrchlického sadu, kde přímo před vstupem do nádražní haly vznikne zastávka hlavní nádraží. Odtud pak povedou rovně, přiblíží se k Wilsonově ulici a za křižovatkou s ulicí Vinohradskou se napojí na již zmíněných dnes stojících 80 metrů kolejí. Dnes by asi mnoho lidí nenapadlo, že trať kolem hlavního nádraží má vzniknout později než trať přes Václavské náměstí, která ve 4 roky starých plánech vůbec nefiguruje. Ale je to tak. Zatímco tratí kolem hlavního nádraží se zabývá až část dokumentu pro roky 2027 až 2032, na Václaváku by se koleje mohly začít budovat už na začátku příštího roku. Praha a dopravní podnik už totiž vypsali zakázku na výstavbu této trati a zároveň kompletní opravu celé horní části Václavského náměstí. Díky tomu například víme, že tramvajové koleje nebudou těsně vedle sebe, jak je zvykem, nýbrž v místech nynějších vozovek. Ve středu náměstí tak zůstane podobně jako dnes přibližně 15 metrů široký pás pro chodce, vedoucí až k soše svatého Václava. Na okrajích náměstí pak vzniknou stromové aleje. Osobně vnímám tratě od muzea jako jedny z nejdůležitějších, které v Praze vzniknou, neboť uleví stávajícím přetíženým tratím v centru města a zároveň budou velmi užitečné při jakýchkoliv mimořádných událostech. Díky nim totiž získáme potřebnou odklonovou trasu pro Vodičkovou a Jindřišskou ulici, kterou dnes Praha zoufale potřebuje. A pak je tu ještě druhý význam, symbolický. A to sice, že se tramvaje opět vrátí pod sochu svatého Václava a budeme mít příležitost vypořádat se s ostudou města jménem Šervu. A já pevně doufám, že se podaří díky této přidané hodnotě plány na výstavbu včas naplnit.